Vítejte u pořadu Téma Z1, ve kterém se dnes zaměříme na témata, která se týkají podniků. Nejdříve se budeme věnovat personální politice českých firem. Jak změnila krize vztah společností ke svým zaměstnancům? Které benefity firmy rušily a jak podniky teď nejčastěji motivují své lidi? To jsou otázky, na které nám odpoví pořadatel i jeden z vítězů soutěže Zaměstnavatel roku 2010. Ve druhé části pořadu se pak podíváme na problémy českých firem v podobě vyhlášených úpadků a konkurzů. Jejich počet se postupně snižuje. Mají už ale opravdu české podniky to nejhorší za sebou? Naučily se firmy přijímat vhodná úsporná opatření a jakou optimalizaci navrhuje přední auditorská společnost? Dotazy mým hostům můžete pokládat i vy, a to e-mailem na adresu tema.z1@z1tv.cz, přes Skype na téma.z1 nebo SMS-kou na číslo 733-697-200. Výše platu je pro téměř polovinu uchazečů tím nejdůležitějším faktorem při výběru zaměstnání. Z dlouhodobého hlediska ale už tato motivace tolik významná není. Lidé touží hlavně po úspěchu, sebeuplatnění a zajímavé práci. Vyplývá to alespoň z průzkumu společnosti LMC a Factum Invenio. Čeští zaměstnanci jsou nejvíce motivováni platem a benefity. Podle finančního ohodnocení se při výběru posledního zaměstnání řídilo celkem 47% lidí. Pro 20% uchazečů byla rozhodující náplň práce. Necelá desetina pak upřednostnila perspektivu zaměstnání. Právě na dlouhodobou motivaci by se měli zaměstnavatelé při budování loajálního pracovního kolektivu soustředit. Nejvíce motivuje hlavně třeba vidina lepší budoucnosti a zajímavá pracovní náplň, taky možnost identifikovat se s firmou a aktivně se podílet na jejím rozvoji. Je pro zaměstnance čím dál více důležité, aby mohli skloubit svůj osobní a pracovní život, takzvané work-life balance. To znamená pracovat za takových podmínek, kterým zaměstnavatel umožní, aby se věnovali rodině, měli prostor pro svůj další rozvoj, koníčky a relaxaci a tak dále. Mezi naopak demotivující řadí zaměstnanci nedodržení dohod ze strany zaměstnavatele a také příliš autoritativní řízení. Čechy ale podle průzkumu odrazuje také namáhavá práce. A pozvání do dnešního tématu přijali Blanka Lisá, HR manažerka firmy Atlas Copco, která získala druhé místo právě v kategorii progresivní zaměstnavatel. Dobrý večer. Dobrý večer. A Tomáš Kopřiva, marketingový ředitel společnosti Sodexo řešení pro motivaci. Firma podniká v oblasti zaměstnaneckých benefitů a je hlavním partnerem soutěže Zaměstnavatel roku 2010. I vám hezký večer. Dobrý večer. Paní Lisá, vaše firma je světovým dodavatelem technologických zařízení pro průmysl a stavebnictví. V čem spočívá vaše personální politika, že jste se zasloužili o to druhé místo? Tak naše personální politika funguje obdobně jako politika veškerých světových lídrů. To znamená, soustředíme se na to, abychom měli správné lidi na správném místě. To znamená, snažíme se dostat správné lidi, snažíme se je motivovat na jejich pracovních místech a rozvíjet je. To, co jste teď řekla, sice zní strašně hezky a určitě spousta firem má přesně tuto představu, jak by měli své lidi řídit, ale spoustě z nich se to nedaří. Jak to, že vám tedy ano? Jednak za náma stojí historie. Máme vlastně 120 let dlouhou historii. Jsme globální firma, máme zkušenosti a jedno z hlavních kred Atlas Copco je, že dáváme lidem autonomii a dáváme jim zodpovědnost. To znamená, snažíme se pro každého najít práci, která je zajímavá, a pokud už pro něj zajímavá není, tak mu dáváme možnost porozhlednout se v rámci firmy a najít jinou další motivující činnost. Pane Kopřivo, absolutním vítězem soutěže Zaměstnavatel roku 2010 se stala firma AGC Flat Glass. Ta vyrábí plocha skla, což jsem pochopila, že je poměrně náročná práce. Co způsobilo, že bo podle jakých kritérií jste vybírali právě tuto firmu? Já bych možná dodal, že tato firma se stala skutečně vítězem toho celonárodního kola Zaměstnavatele roku a na druhém místě skončila Škoda Mladá Boleslav a na třetím místě ArcelorMittal. To znamená, letos to byly firmy z regionu a byly to výrobní firmy, které zvítězily. A když se budete ptát, proč, tak ono vlastně paradoxně krize způsobila právě regionům a výrobním firmám největší problémy. A tyto firmy se s ní dokázaly nejlépe vypořádat. To znamená, k té otázce, podle čeho se hodnotilo, každá společnost dostala dotazník od společnosti Hey Group a tento dotazník vyplňovala a přihlíželo se právě k tomu, jak má nastavenou personální politiku celkově a jak dokázala překlenout i období krize.
A paní Lisa, změnila nějak krize, která snad možná uvidíme už je za námi, nějakým způsobem práci manažera pro řízení lidských zdrojů? Je to odlišné v něčem v situaci před krizí? Určitě změnila. Jednak jsou mnohem vyšší, nebo byly mnohem vyšší nároky na jednotlivé zaměstnance, to znamená, mnohem víc se nám stávalo, že jsme tlačili lidi z jejich zóny komfortu a chtěli jsme, aby se naučili nové věci a vlastně přijímali další zodpovědnosti, takže s tím působilo nebo spolupůsobilo i nutnost více trénovat lidi, a to interním způsobem. Protože... Jak to přijímali zaměstnanci, tuto vaši snahu dát jim větší odpovědnost? Jak do? Je to zase tak, že naši kmenoví zaměstnanci už jsou na změny zvyklí, protože i krize sebou přinesla u nás změny. My jsme se naopak soustředili na akvizici a integraci dalších firem, takže my jsme během krize poporostli. Se spokojeností se zaměstnavatelem jsou často zmiňovány i zaměstnanecké benefity. Přistupovali jste i vy k určité jejich optimalizaci? Nepřistoupili jsme, co se nám stalo, tak jsme uvažovali o zavedení dalších benefitů a tuto snahu jsme odložili. Co jste například chtěli zavést? Chtěli jsme zavést penzijní připojištění. V tuto chvíli je to na waitlistu. Pane Kopřivo, jak se obecně tedy změnil přístup firem právě k těm zaměstnaneckým benefitům v uplynulém roce dvou? Já bych řekl, že ten přístup firem byl různý. Já myslím, že ty firmy chytré udělali to, že si zaměstnanecké benefity ponechali, protože věděli, že je to nástroj pro motivaci a že je to efektivní nástroj pro motivaci. Tudíž, že s touto formou motivace oni dokáží ušetřit své personální náklady. Samozřejmě část firem byla nucena krizí tyto benefity krátit, ale musím říct, že jich byla menšina. V jednom z těch výzkumů se uvádí, že firmy příliš nerušily stravenky, naopak rušily nejčastěji jazykové kurzy. Je proto rozumné vysvětlení, proč došlo právě k těmto věcem? Tak z hlediska stravenek, já bych řekl, že ze všech průzkumů, které jsou k dispozici, tak vyplývá, že stravenky jsou pro zaměstnance naprostý základ, že bez stravenek by ti zaměstnanci chodili mnohem méně na obědy například. To znamená, kdybychom se vrátili do doby před mnoha desítkami let, že by si nosili do práce svačiny. A nebo by měli hlad a nepracovali by tak dobře. Nebo by měli hlad. To znamená, že tohleto pro zaměstnavatele určitě nebyla volba a spíš hledali něco jiného. Paní Lisa, všude se dočteme, že součástí motivace na jedné straně jsou peníze, na druhé straně jsou to motivace, které nejsou finanční povahy. Příkladem asi může být právě to posílení odpovědnosti zaměstnance. Lze vůbec dopad těchto vašich jednotlivých rozhodnutí nebo kroků nějak racionálně porovnávat, vidět výsledky těch vašich rozhodnutí ve firmě? Určitě to vidět je. Dala bych příklad, musíte mít správně nastavený systém hodnocení, protože pokud někdo není spokojen se základní úrovní hodnocení, tak ho už další motivace zajímat nebude. Pokud ta úroveň je nastavena správně, pak bych řekla, že mnohem důležitější je, jestli má dobrého šéfa, který ho správně dokáže motivovat, a jestli má opravdu zajímavou práci. Jak lze tedy od zaměstnanců v tomto směru získat efektivně zpětnou vazbu, abyste věděli, která vaše rozhodnutí jsou skutečně správná? Tak my se ptáme strukturovaným způsobem. Každé 2 roky máme průzkum spokojenosti zaměstnanců, kde se ptáme cíleně na všechny složky personální práce. A zároveň jednou za rok máme sezení se zaměstnanci, kteří jsou u nás zhruba rok, a hodnotí nás jako zaměstnavatele, kdy si formou povídání a workshopu vyříkáme i, co třeba úplně nesedí. Takže tu zpětnou vazbu máme velice intenzivní. A pane Kopřivo, dokážete odhadnout, jak se budou firmy chovat nebo jaké benefity se zase dostanou v uvozovkách do mody, až krize pomine, respektive až skutečně nastane hospodářské oživení? Já myslím, že ta situace v zaměstnaneckých benefitech z hlediska těch standardních, to znamená, budu-li mluvit o
stravenkách nebo podpoře závodního stravování, protože to nejsou jenom stravenky, zůstane stejná. Určitě i penzijní připojištění, které je druhým nejoblíbenějším benefitem, včetně volnočasových benefitů, ty zůstanou na stejné úrovni, případně se budou zvyšovat, ale myslím si, že to období po krizi dá zase prostor pro nové typy benefitů, které právě musely být seškrtány. To znamená, když jste mluvila o vzdělávání, určitě se bude investovat více do vzdělávání plus do možná nějakých zajímavých typů benefitů, jako jsou například zážitky. A paní Lisa, na vašem webu se uvádí, že zaměstnancům nabízíte rozmanitost a samozřejmě rovnost mezi zaměstnanci. Jak vůbec u vás probíhá výběrové řízení? Vy jste mluvila o tom najít správné lidi, ale to je možná na celém tom procesu nejtěžší, najít správného člověka. Tak začínáme u nás. První, co je, tak pokud se objeví volná pozice, tak jde na náš interní job market a má každý zaměstnanec v rámci celé Atlas Copco skupiny, což je 33 tisíc lidí celosvětově, možnost se přihlásit. Po 14 dnech, pokud se nikdo nenajde, tak jdeme teprve ven a opět je to otevřené výběrové řízení, to znamená, inzerujeme na webu. První kolo se uchazeči setkají se mnou nebo s některou z mých kolegyní. Druhé kolo potom je v rámci té divize, kdy už sedí přímo s manažerem. Kromě strukturovaného pohovoru používáme i testovou baterii, matematicko-logické testy. Pokud je to manažerská pozice, máme i psychologické testy a řekneme si o reference. A jakým způsobem přijdete na to, nebo respektive spousta potenciálních zaměstnanců už dnes ví, jak se mají chovat při pohovoru, jak se mají tvářit, můžou si to v uvozovkách natrénovat. Jak odhalíte ty jedince, kteří se, dejme tomu slušně řečeno, přetvařují? My se ptáme dost nevybíravě i na věci, co přesně dělali v minulé práci a jak ty postupy vypadaly. Takže pokud někdo vlastně přijde s nastudovanou příručkou, jak se stát ředitelem, tak to místo nedostane. Pane Kopřivo, mám tu na vás jeden divácký dotaz. A divák chce vědět, jestli pokud firmy platí zaměstnancům jazykové kurzy, a jestli hlídají jejich docházku, jestli tam zaměstnanci skutečně chodí. Já nevím, jak všechny firmy, ale ty dobré firmy to určitě hlídají a dokonce teď jsou nové trendy, že si zaměstnanci i přispívají nějakou malou část na ten kurz, aby chápali, jaká je vůbec jeho cena, hodnota, kterou do nich zaměstnavatel investuje, protože zaměstnanecký benefit je tak dobrý, jak dobře je komunikován zaměstnanci. To je první věc. A druhá věc u vzdělávání je důležité, aby ti zaměstnanci také splňovali nějaká kritéria na konci toho kurzu, aby dělali zkoušky, aby mohli postupovat dál. A pane Kopřivo, jaké nejčastější chyby z vašich zkušeností dělají čeští zaměstnavatelé při motivaci zaměstnanců? Při motivaci zaměstnanců, tak ono, motivace zaměstnanců je obrovský široký pojem. Naše společnost, která se do nedávna jmenovala Sodexo Pass, tak se přejmenovala na Sodexo řešení pro motivaci. To znamená, my se snažíme nabízet řešení pro motivaci v oblasti zaměstnaneckých benefitů. Takže když budu mluvit k tomuto tématu, tak tou největší chybou dnes je právě špatná komunikace benefitů zaměstnancům. Firmy leckdy investují velké peníze, ale nedokáží dobře odkomunikovat. To znamená, že ty zaměstnanci to pak berou jako samozřejmost a ne jako výsadu. Pokud to chápu berou správně. To jako samozřejmost, ale zdy si ani neuvědomují, že vlastně dostávají něco, co je jejich benefit a berou to, leckdy ani nevědí, že něco takového do nich firma investuje a kolik vůbec investuje. A děkuji vám oběma za návštěvu a za rozhovor k tomuto tématu. Dnešními hosty ve studiu byla Blanka Lisa, HR manažerka firmy Atlas Copco. Děkujeme za návštěvu. Děkuji. A Tomáš Kopřiva, marketingový ředitel společnosti Sodexo, řešení pro motivaci. I vám děkuji, že jste přišel. Hezký večer. Už za chvíli se podíváme na to, jak umí nebo neumí české firmy čelit ekonomickým potížím. Nejdříve je tu ale týdenní přehled událostí ze světa podniků. České dráhy letos vypíšou výběrová řízení na dodávku nových či zmodernizovaných vlaků v rekordní hodnotě 16 miliard korun. Téměř polovinu z této částky mohou financovat mezinárodní dluhopisy. Plán emise schválila dozorčí rada podniku. Letiště Praha vydalo emisi dluhopisů ve výši 250 milionů korun. Nejsou ovšem určeny k obchodování na trhu, ale budou prostřednictvím komerční banky nabídnuty vybraným klientům. Získané prostředky chce společnost použít především na výstavbu druhé runwaye.
Výpočetní techniku pro důlní společnost OKD bude příštích 5 let zajišťovat konsorcium Hewlett Packard a Siemens IT Solutions. Cena druhého největšího kontraktu na výpočetní techniku v Česku je 482 milionů korun. Valná hromada největších českých hutí ArcelorMittal Ostrava schválila vytěsnění malých akcionářů. Jejich akcie chce vykoupit za 4 000 korun za kus. Někteří akcionáři se ale chtějí soudní cestou domoci ceny nejméně 7 000 korun. 50 nejvýznamnějších českých exportérů loni vyvezlo zboží za 640 miliard korun. To je o 16% méně než předloni. Vyplývá to z každoroční zprávy sdružení Czech Top 100. Největším exportérem zůstává Škoda Auto, druhá je IT společnost Foxconn. Počet nových konkurzů uvalených na české firmy v květnu klesl. Vyhlášeno jich bylo 120, což je nejméně za posledních 12 měsíců. Podle analýzy společnosti Deloitte pomalu klesá počet zahájených insolvencí a konkurzů u právnických osob už od začátku roku. Ubývá také konkurzů na velké společnosti. Na fyzické osoby pak bylo v květnu vyhlášeno 93 konkurzů, to je naopak nejvíce v letošním roce. Oproti loňskému květnu se jedná dokonce o dvojnásobný nárůst. Ve studiu je se mnou Josef Kotrba, vedoucí partner společnosti Deloitte pro finanční poradenství. Dobrý večer. Dobrý večer. A pane Kotrbo, slyšeli jsme, že v květnu poklesl počet konkurzů. Můžeme říct, že se dostáváme z krize, nebo byste v tom hodnocení byli ještě opatrný a myslíte, že firmy ještě něco čeká v podobě nějaké zkoušky? No tak určitě bych byl opatrný, to je věc, kterou nikdy neprohloupíte. Fakticky v roce 2009 jsme byli svědky opravdu prudkého skokového nárůstu. Meziročně to činilo v některých měsících více než 100%, ale v průměru to byl 100% nárůst. A to, co vidíme teďka, je spíš taková stabilizace na relativně vysokých úrovních. Ovšem zajímavé je, že zatímco u podniků tam tu stabilizaci už vidíme, nebo stabilizaci, konec nárůstu, případně mírný pokles, můžeme sledovat poměrně systematicky po několik měsíců, což naznačuje, že asi ta situace firem díky byť pomalému, ale přece jenom růstu v západní Evropě, která je naším hlavním exportním teritoriem, tak se lepší, tak ty domácnosti pochopitelně s těmi nastřádanými problémy dosud válčí. Je nějaký rozdíl v počtech konkurzů mezi malými a velkými společnostmi strukturálně? V podstatě z hlediska toho nápadu v poslední době tam není signifikantní rozdíl a uvědomme si, že ty opravdu velké společnosti, to je, tam se špatně hovoří o statistice, tam statistika vypadá jako noty na buben, tu a tam něco uhodí. Je pravdou, že v těch posledních měsících jsme vlastně žádnou takovou opravdu velkou firmou vůbec neměli možnost sledovat, jak do toho konkurzu padá. A kolik tedy z těch insolvenčních návrhů, které jsou podány, nakonec končí skutečně úpadkem a kolik se podaří zachránit například v podobě restrukturalizace firmy? Ono, zachránit to není úplné. Zejména v případě firem plná polovina těch insolvenčních návrhů skončí zamítnutím. To zamítnutí může mít dva důvody. Jednak ten dlužník zaplatí. Většina firem dnes řídí poměrně přísně své pohledávky a popravdě řečeno podání návrhu na konkurs je jednou z relativně běžných metod, jak vymáhat posplatnou pohledávku, aniž by ten věřitel měl záměr toho dlužníka dostat do úpadku, aniž by ten dlužník do úpadku patřil. Čili ta historka potom končí tím, že dlužník zaplatí a takže nám zbývá zbylých 50%. Návrh končí, nebo soud usoudí, že ten konkurs není oprávněný, nebo ten návrh na úpadek. V případě, že končíme úpadkem, tak konkurs je absolutně převažujícím způsobem řešení. Samozřejmě vzhledem k tomu, že v některých případech to rozhodování je dlouhé, tak zase polovina případů, kde insolvenční řízení pokračuje, tak čeká teprve na rozhodnutí. V té polovině, která již byla rozhodnuta, tam konkurzy převyšují reorganizace naprosto zásadním způsobem. Reorganizace jsou spíš takovým doplňkovým řešením, řekněme, na 2000 konkurzů, jich zatím připadlo 21. Čili spolehat na to v nějakém běžném životě
není možné. U těch větších konkurzů ovšem je to cesta, o kterou se řada dlužníků, ale i věřitelů pokouší. Ze studie společnosti Deloitte mimo jiné vyplynulo, že firmy nevyužívají všechny dostupné možnosti optimalizace, pokud se potýkají s nezaplacenými pohledávkami nebo dluhy. Příkladem může být třeba OP Prostějov, který vlastně až do poslední chvíle vlastnil nemovitosti, které vůbec nepotřeboval ke svému provozu. Můžeme nějak blíže specifikovat, které metody nebo způsoby optimalizace firmám unikají? Tak vy jste narazila na důležitý způsob řešení problému, a to je prodej zbytného majetku, a aniž bych komentoval konkrétní příklad, skutečně jsem byl svědkem toho, kdy, a týká se zejména firm, které jsou kontrolovány těmi manažery lomítko vlastníky, kde vlastníci a manažeři jsou ti samí lidé, do poslední chvíle odkládají věc, která by firmě mohla pomoci, ale oni třeba z nějakých důvodů sentimentálních to nechtějí udělat, a je až neuvěřitelné, jak daleko až k tomu konkurzu jsou schopni to vydržet. Stejně často, a opět je to zejména ta skupina vlastníků, manažerů, oni nejsou ochotni přiznat, že tam potřebují nový kapitál, nejsou ochotni tu firmu například prodat někomu, kdo by byl schopen do ní investovat nové peníze. A opět, aniž bych jmenoval konkrétní příklady, viděl jsem to u velkých firm, důležitých zaměstnavatelů, lidí, kteří mimochodem vůbec neměli špatné úmysly s tou firmou, pouze se nedokázali rozloučit v tom v jednom případě zbytná aktiva s nějakým aktivem, které měli rádi, v druhém případě s tím, že tu firmu plně kontrolují. Vaše další studie také říká, že 40% podniků přiznalo, že nevyužili všechny možnosti úsporných opatření. Pokud se podíváme na postup českých firm, co tedy jde na řadu z praxe jako první při realizaci úsporných opatření a co by podle vás mělo jít na řadu jako první? No, je otázka, co je to jako první, ale prakticky drtivá většina, více než 4/5, skočí po úsporách v provozních nákladech. V provozních nákladech se, a tam už to nemám potvrzené studií, ale řekněme osobní zkušeností, jde po takzvaných měkkých položkách, to znamená náklady na marketing, náklady na poradce, což tedy obzvlášť nevítáme, a to je samozřejmě spíše žert, ale třetí kategorii, na kterou si zvykli čeští podnikatelé sahat relativně brzo, jsou zaměstnanci. Méně často nebo častěji zanedbávanými metodami je například opravdu chytré řízení pracovního kapitálu. To znamená, vidíte firmu, která se ocitá v likviditní krizi a vesele vyrábí na sklad. Oni přetvářejí čerstvé peníze, za které kupují suroviny, do skladových zásob, kterým samozřejmě v krizi k ničemu nejsou. To znamená... Takže vy byste spíš doporučil v první fázi zaměřit na to, jak strukturálně pozměnit ty procesy, které ve firmě běží. Ono to bez provozních úspor nikdy nejde, tam jaksi to není něco, co se dá nahradit, ale dá se to vhodně kombinovat a myslím si, že hodně těch relativně méně bolestivých řešení ty firmy z neznámých důvodů přehlížejí. A děkuji vám za dnešní návštěvu ve studiu, za rozhovor na téma insolvencí a metody úsporných opatření českých firm. Hostem byl Josef Kotrba, vedoucí partner společnosti Deloitte pro finanční poradenství. Děkujeme. Děkuji moc. Takové bylo dnešní téma Z1. Pokud vás zaujalo nebo jste ho nestihli celé, můžete si ho připomenout na internetu. Adresa našeho videokanálu je www.youtube.com/Z1TV. Zítra vás od 9 večer čekají na Z1 reality a můj kolega Jakub Žižka. Mimo jiné se zaměří na to, jak se vyplácí v době krize investice do golfových nemovitostí.